Vietkong, další v řadě úspěšných českých her, se přednedávnem dočkal pokračování. Jaké a co nabízí? Pojďme se na něj podívat zblízka. Všem bylo asi jasné, že po veleúspěšném Vietkongu i datadisku First Alpha se brněnský pterodon pustí do pokračování. V prvním díle se pterodoni pustili do tématu, který byl před Vietkongem pro herní vývojáře tabu, a to válka ve Vietnamu. Teprve poté se spustila obrovská lavina her z vietnamského konfliktu, ovšem Vietkong zůstal i nadále prvním. Velkou dobu patřila mezi ty nejhranější a řadila se i do prestižních soutěží. Stovky lidí si zkusili, jaké nástrahy i krásy může tropická džungle skrývat. Ve Vietkongu 2 k odhalování těchto kouzel už nebudeme bohužel mít tolik možností, jako tomu bylo dříve. Pterodoni opustili od bojů v džungli a přesunuli je do měst a okolí, což je velká škoda, protože naši Brňáci jsou v lese jako doma. Ovšem, v městské zástavbě už jim to tolik nesvědčí, což prozrazují i monotónní a přesně naskriptované a časem i jednotvárné městské mise. Příběh Vietkongu 2 začíná oslavami svátku Tet, kdy bylo příměří mezi oběmi znepřátelenými stranami porušeno. Severovětnamci využili oslav Tetu k nečekanému útoku, kterým chtěli zvrátit průběh války. Američané a jihovětnamci byli totálně útokem zaskočení a město se rychle dostávalo pod nadvládu nepřátel. Ve Vietkongu 2 si užijete jak oslav, tak útoku a pak budete město muset dostat z navlády Vietkongu. Jakmile však najdete první zbraň, příběh se ztrácí do pozadí a proto již není důležité jej nějak zmiňovat. Ve hře najdeme přes 40 různých zbraní a s výjimkou plamenometu hra obsahuje asi vše, co se po dobu vietnamského konfliktu používalo. Nechybí M16, AK-47 a dokonce tu najdeme i německou STG-44. Z ultimátnějších zbraní tu máme například RPG anebo granátomet. Kouzla většiny zbraní a že je jich opravdu mnoho poznáte ale až v multiplayeru. Pterodoni věnovali svou pozornost také realistickému vymodelování mířidel, takže každé odpovídá přesně té, které zbraní, což jen umocňuje věrohodnost zážitku. Zbraně celkově jsou velmi pěkně vymodelovány a animace přebíjení zbraní až na pár výjimek jsou také velmi podařené a reálné. Zbraně i postavy jsou moderně zpracovány a vypadají docela hezky, ovšem prostředí a celkový dojem z grafiky je poměrně špatný. Takhle by hra v dnešní době určitě vypadat neměla a podle nás se grafika z dob prvního Vietkongu o mnoho nezměnila. Hra vyžaduje ke spuštění grafickou kartu z Pixel Shader 2.0, ale na grafice to není nijak znát. Celkově je Vietkong 2 také hodně náročný na hardware a svou náročností přečí i většinu dnešních her. Hodně zamrzí, že za tuto náročnost nenabízí odpovídající kvalitu grafiky. Zvuky, jak si jistě všímáte, jsou velmi povedené a vnímá-li se každá jejich složka zvlášť, jsou velmi kvalitní. Dubbing, kterým byla opatřená česká lokalizace hry, je velmi kvalitní a věrný a peprnými českými výrazy rozhodně nešetří. Je jen škoda, že přísným naskriptováním misí se některé věty stávají nesmyslnými, protože většina hráčů nevydrží dlouho sledovat jednu neměnící se scénu a pokračují dál. Ale skripty, které se spustí až po chvíli, popisují scény minulé, vydávají příkazy mrtvým spolubojovníkům a ruší tak krásu vyvedení českého překladu. Kompletní české lokalizaci dělá černou šmouhu na kráse také každá renderovaná animace. Zatímco ty in-game jsou dubovány česky, ty renderované jsou v angličtině a tak mírně vytrhávají hráče z příběhu a ty, kteří anglicky neumí, ze zážitku přímo vyloučí. Zvukové pozadí hry, které se spustí každým prvním výstřelem a má simulovat bojovou hřavu, působí opravdu tak, jak má. Jako v pravé válce chaoticky a zmateně se snaží přehlušit jakýkoliv jiný zvuk,
což, jak mi jistě dáte za pravdu, hře spíše škodí. Pokud se ovšem časem naučíte rozpoznávat určité zvuky, můžete se prostorově orientovat podle nich, což mluví jen ve prospěch brněnským zvukařům a dá se považovat za mírné plus pro hru. Hudba také není špatná, ale postrádali jsme dobovou hudbu, podobnou té, kterou jsme mohli slyšet v jedničce. Vítku, musíme udělit také umělé inteligenci, která má vaše vojáky standardně držet co nejblíže u hráče. A tak se velice často stává, že vás zablokuje v místnosti nebo v rožku, kam jste se schovali před palbou. Jediné štěstí je, že můžete svému týmu vydat rozkaz k přesunutí se a tak si mírně pomoci. Pokud vás ovšem doprovází i jiný tým, kterému nemůžete velet, nezbývá vám, než si znovu načíst pozici a vyvarovat se novému blokování. V některých případech jsem měl dokonce pocit, že vaši vojáci se snaží zachránit co nejvíce nepřátel za cenu vlastního života. A tak často skotačí přímo před vaším zaměřovačem a pokud popojdete, vesele přiběhnou a opět se staví do dráhy vašich střel. Milé mě však překvapilo, že jakmile jsou pod nepřátelskou palbou, vrhají se na zem, metají parakotouly a všelijak se snaží krýt. Příjemným překvapením je multiplayer. Zahrát si můžete klasické módy Deathmatch, Team Deathmatch a Capture the Flag, tak i nově Assault a kooperativu. V Assaultu bráníte bunkry, vlajku nebo pozice před útočícím týmem, který je má zničit. Položenou bombu jde samozřejmě deaktivovat, takže většinou jsou o poslední pozice na milosrdné boje. V kooperativním módu bojujete až s 5 dalšími hráči proti počítačovým protivníkům. Za úkol máte eliminovat nepřátelé a splnit úkoly, které jsou pro každou mapu jiné. Kooperativní mise jsou však bohužel pouze 4 a assault mise pouze 3. Postavy v multiplayeru jsou rozděleny na třídy, takže nováček na serveru se hned nedostane například ke sniperovi. Třídy se odemykají postupně podle bodů, které hráč dostává za fragy anebo donesení vlajky. Multiplayer je velmi zábavný a rozhodně stojí za to si ho zahrát. Vietcong 2 rozhodně má co nabídnout a pro fandy Vietcongu je přímo nutností. Bohužel i přesto má několik chybek, které nejdou přehlédnout, jako je velká hardwareová náročnost, pokulhávající umělá inteligence a sterilní místské prostředí, kterého jsme vás v naší ukázce záměrně ušetřili. Brněnští pterodoni měli naději zůstat u své džungle a nepouštět se do města, protože to, že džungli umí, dokázali i v bonusové kampani za Vietcong, která je bohužel ale hodně krátká. Nyní se pohodlně usaďte a vychutnejte si kousek mise, kdy Vietcong útočí na americké pozice. GameSpot hodnotí 75%.